Yeah.
Budeme se modlit, kdo tak cítí a může, prosím, poklekněte. Milý Pane Bože, náš nebeský Otče, sešli jsme se zde, aby jsme tě chválili za tvoji velikost a za tvoji moudrost. Přišli jsme sem, aby jsme ti děkovali za tvoje slovo, za tvoji lásku, za to, jak nám stále dáváš novou šanci, když padneme. Za to, že k tobě můžeme se obracet, že tě můžeme žádat, že s tebou můžeme mluvit a že ty nás zde podpoříš. Přišli jsme sem, aby si nám otevřel oči, aby jsme viděli tu krásu a vše, co pro nás děláš, ale aby jsme viděli i to zlo a dokázali se od něj odloučit. Přišli jsme ti děkovat za naše životy, za životy našich dětí, za životy našich rodičů, za to, že ty nás vedeš. A přišli jsme tě prosit i za ty, kteří se třeba nemají tak jako my, kteří strádají, kteří jsou nemocní, kteří jsou třeba ohroženi na životech, nemají kde spát, kde bydlet. Za ty, které čeká třeba nějaké těžké rozhodnutí. Za všechny bratry a sestry. Pane, prosím, shlédni na nás, smiluj se nad námi a přikryj nás svojí mocnou dlaní. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Chtěl bych vás pozvat ke společné sbírce, která je určena pro podporu místního sboru, a chtěl bych vám také všem poděkovat za vaše dary, za vaši podporu, jak tu finanční, tak také, ale za všechny z vás, kteří svými dary slouží ve prospěch našeho společenství, společenství celé církve, ale i ve prospěch lidí kolem nás. A to, že je sbírka, tak je zároveň taková předzvěst toho, že po sbírce bude příběh pro děti a že děti už se můžou nachystat do první řady, protože jakmile skončí, tak bude pro ně připraven příběh. Tak, vážené a milé děti, já vás tady všechny vítám vepředu. Bývá takovým zvykem, že je to příběh pro děti, ale necháme ty dospělé v sále. Souhlasíte? Můžou tady sedět. Dobře, tak v sále můžete sedět, jo? Je to odsouhlašeno. Tak, většinou dětské příběhy jsou o tom, jak někdo úspěšně zvládnul nějakou těžkou situaci. Já vyprávím svoje příběhy, protože bych si těžko zapamatoval jiné, a já to mám trošku naopak, že já většinou v životě zvládám své situace neúspěšně. Takže vám budu o jedné takové vyprávět. Hrajete někdo na hudební nástroj? Tolik dětí hraje na hudební nástroj, no tak to je úžasné.
Já jsem taky chtěl hrát na hudební nástroj, protože jsem vůbec netušil, co to znamená. A tak jsem prosil maminku a tatínka, a tak opravdu maminka se mnou vypravila do hudební školy za panem učitelem jedním, protože já jsem chtěl hrát, víte, na jaký hudební nástroj? Kdo to odhadnete? Má to 6 strun. Kytara, přesně tak. Do černého přímo. Tak jsme přišli do té hudební školy a pan učitel říká, ukaž prsty. Tak jsem ukázal prsty a říká, to nepůjde, já mám totiž prsty křivé. Na kytaru to nepůjde. Tak jsme zkoušeli klavír, na klavír to taky nešlo. A tak nakonec pan učitel říká, jediná možnost je na trubku, to tady někde zaznělo. To zase moje maminka říkala, že to by měla doma trouby 2, to že už teda ne, a sousedí, že by to nechtěli. Protože jaká je trubka nástroj? Hlasitý, přesně tak. A tak vymysleli, že já budu hrát na flétnu. Víte, jak ten nástroj vypadá? Kdo na něj tady hraje? Přesně tak, Strejda Kubík, a na rozdíl ode mě to umí perfektně. Tak mě tatínek vzal za panem učitelem, jmenoval se Dokoupil, a přišli jsme tam a pan učitel mi dal kus té flétny a říká, zkus do toho fouknout. Já jsem do toho fouknul a ono to skutečně vydalo tón. A pan učitel zprásnul ruce, podíval se na tatínka, říká, váš syn má talent od Pána Boha. Což pan učitel potom několik let často opakoval, ale úplně jiným způsobem. Byla ta se mnou jedna taková holčička, asi takováto, taková čí, a ta do toho foukla a ta neviděla ani tón. A tak pan učitel říká, no, možná se to někdy naučí. A tak jsme začali chodit do té hudební školy jednou za týden a já jsem vždycky přemýšlel celý týden, co udělat, abych co nejlépe cvičil, ne, abych vůbec do té hudební školy nemusel, protože já jsem ten hudební nástroj neměl vůbec rád. A tak jsem dokonce jednou jsem malinko ťuknul kladivem do prstu, zavázal jsem si tam a mince jsem říkal, že nemůžu do té hudebky. A tak dále, a tak dále. A teď nastal takový den, byla to neděle, a tatínek říkal, jestli chceš jít ven, tak musíš nejprve co dělat na tu flétnu, jak se tomu říká, že musíte cvičit. Tak jsem dostal, měl jsem takový papír, na tom byly etídy, nebo jak se to jmenovalo, a já to musel hrát. A mě to zoufale nebavilo, a dole už kluci hráli fotbal, ale tatínek byl neústupný. A vždy mě to hodně nebavilo, tak jsem vymyslel úžasnou věc. Na stole tam byl magnetofon. Děcka, víte někdo, co to je ještě magnetofon? Jo, to musíte z 1000 let zpátky do historie. Ale umělo to jednu věc. Když jste zmáčkli 2 čudlíky, tak jste mohli na ten magnetofon natočit to, co bylo okolo. A v tu chvíli mi to došlo. A já jsem si tu etídu, co jsem hrál, natočil na ten magnetofon. A víte, co potom stačilo? Zmáčknout jiný čudlík, dát to na hlas, a já jsem v klidu si mohl sednout s časopisem a prohlížet si rychlé šípy, to je taky 1000 let zpátky už, a za mě hrál ten magnetofon, nebylo to úžasné? Jak se tomu říká takovéhle činnosti? To je normální podvod. Podvod na mého tatínka. A já si v klidu četl a říkal jsem si, to jsem to chytře vymyslel, to jsem toho tatínka pěkně jakoby podvedl a on si myslí, že cvičí a já přitom si přečtu časopis a pak půjdu ven. Jenže za chvilku se rozlétly dveře, vstoupil můj tatínek, teď vytřeštil oči, já jsem ten časopis vyhodil za sebe, protože jsem si myslel, že to pomůže, a on teď zůstal stát těch dveří a kouká na mě a říká, já jsem ti přišel pomoci, protože můj tatínek měl úžasný hudební sluch, hrál na 2 nástroje na rozdíl ode mě. Já jsem ti přišel pomoci, ty, že už asi po 11. na stejném místě pořád hraješ tu stejnou chybu. A to je problém, když člověk chce podvádět v životě, tak často to ztroskotá na velké maličkosti. A můj tatínek ještě pronesl jednu věc. Já jsem tě nepřišel kontrolovat, ale já jsem ti přišel pomoci. No a tak je to v životě, že někdy Pán Bůh nám chce pomoci a my máme pocit, že nás chce kontrolovat, a tak se snažíme mu lecos navykládat a tak dále, tak dále. Abych ten příběh úplně uzavřel, tak ta holčička, co před těmi 7 lety, když jsem přišel do hudebky, začínala se mnou, tak skončila v brněnské filharmonii a já jsem tu flétnu po 7 letech odložil,
čímž jsem vlastně zachránil svého pana učitele, svého tatínka a spoustu dalších lidí, kteří by mě museli poslouchat. Takže děti, je důležité občas v životě, anebo nejlépe pořád dělat věci dobře a nepodvádět. Tak to byl příběh, jak jsem neuspěl. Čtení z Božího slova, povstaňme. Budu číst z Jana 14. kapitoly 1. až 7. verš. Vaše srdce, ať se nechvějí úzkostí, věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. A cestu, kam jdu, znáte. Řekne mu Tomáš,
Pane, nevím, kam jdeš. Jak bychom mohli znát cestu? Ježíš mu odpověděl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Kdybyste znali mne, znali byste i mého Otce. Nyní ho již znáte, nebo jste ho viděli. Zůstaneme stát v tiché modlitbě. Vážené shromáždění Pánu Bohu, velmi milé a vzácné, chtěl bych vás všechny pozdravit, popřát vám hezkou a klidnou sobotu, nakolik je to možné. A máme určitý čas k zamyšlení. Pokud jste se dívali na ten název mikrovíra postačí, tak mně nešlo o stanovení nějaké jednotky víry nové, přestože Bible běžně rozeznává, že byl tam člověk, který měl velkou víru, pak se tam hovoří o malé víře. Ale pro mě to slovo mikro je kdysi dávno, když jsem pracoval ještě v oboru elektronové mikroskopie, tak já jsem byl zvyklý se spíš jakoby nořit do mikrosvěta, a překvapovalo mě, co v tom světě, který my nevidíme a nevnímáme, je všechno skryto. A proto já, když dnes ještě po letech čtu Bibli a čtu si tam některá slova, tak si říkám, co všechno musí být skryto v tom, když Bůh něco řekl a vymyslel. A vždy, když někdo přijde a řekne, tak toto je, tak si říkám, tak počkáme, třeba přijdou lidé, kteří ještě budou vidět do větší hloubky. A ten text, který jste si vyslechli na začátku, tak já jsem si tady napsal takovou poznámku, že to je program pro náš celoživotní rozvoj. Ten text hovoří o mé současnosti a o její chci-li já projekci do budoucnosti. V tom textu je neuvěřitelně mnoho věcí, ale člověk si uvědomí, že náš život taky je docela složitá záležitost někdy. Každý člověk má ve své hlavě nastaven nějaký systém důležitosti věcí a vztahů. Na jeho budování vlastně pracujeme celý život a dá se říct, že nás tento model, který si nastavíme, potom i nadále řídí. Takže když je pro mě nějaká věc důležitá, teď skočím 30 let a více zpátky, například čistota potahu v mém autě, tak já jsem se neostýchal křičet na své děti, když v tom autě vylili čaj. Ten systém, který já si v hlavě nastavím, velmi, velmi spodvědomí ovlivňuje to, jak v životě žijí a jak se chovám. Přes vás, když se řekne slovo písek, máte něco v hlavě k tomu připojeno? V mém věku vedchého starce, kyblíček, lopatička, pískoviště, tam jsem chodil s dětmi. To je celý proces, to je věda, to nemůžete jen tak jako kyblíček, musíte si načíst, jak se ty bábovičky dělají a tak dále a tak dále. Ale prostě máme v hlavě slovo písek, máme k tomu něco jaksi přivařeno a to řídí náš svět. A tak když se ocitnete úplně v jiné zemi, v jiném kontextu, a vidíte písek, tak vaše hlava k tomu vůbec nic složitého nepřidává. Ještě ke všemu, když za tím pískem v dáli vidíte vlny moře, tak vaše hlava říká, no to je krása. Jo, vesničan po dlouhé době u moře je teplo, vesničan má radost, že je teplo, vesničan z Prahy teď momentálně. A ten váš mozek má na to model. Co v tu chvíli honem udělat? Sundat boty a hurá k moři. Přátelé, ještě nikdy v životě jsem si tak nepopálil nohy. Protože pro život v tomto teritoriu já nemám v hlavě nastavený model.
Můj jednoduchý mozeček neuměl přepočítat, jaká je teplota nade mnou, jaká je teplota toho písku a kolik mi to bude trvat, než doběhnu k moři a ozve se ps, jak tam vnořím ty nohy. Kromě toho jsem si ještě našlapal spoustu pravděpodobně ropy, bylo to ošklivý, takový mazlavý, dostával jsem to ještě spoustu dnů ven. To, jak máme věci nastavené v hlavě, velice, velice ovlivňuje to, jak se chováme. Jestliže mám v životě důležité věci, jako je třeba čistota nějaké pravdy, tak já jsem klidně ochoten tu pravdu bránit třeba útokem. To nevadí, kolik lidí ve sboře zemře u toho, ale já přece jsem ubránil tu svoji pravdu. A tak je otázkou, co je v našem životě skutečně důležité. Kariéra, potahy v autě, nějaká pravda. A možná je velkou otázkou, co považuje za důležité Hospodin. My říkáme často náš Pán. A možná, kdybychom tuto otázku si položili častěji, častěji korigovali ty naše podvědomé modely chování a jednání, že bychom se v tom našem životě rychleji posunovali. A já bych se chtěl s vámi rozdělit o to, jak jsem já si přečetl tento text a jak 4 týdny v mém životě možná proměnili v mé hlavě trošičku vidění těch 2 textů, se kterými se tady dnes potkáme. Já mám v posledních 4 týdnech přednost, a myslím to teď velmi vážně to slovo, přednost doprovázet jako řidič a pomoci určitému člověku, který navštěvuje radioterapii na onkologii. A tak jsem se ocitl v prostředí, kde je všechno jinak. Kde moje nastavené modely chování a chápání věcí naprosto nefungují. Věci, které jsem do té doby považoval za důležité, jsem najednou zjistil, že ti lidé, se kterými tam sedím ve stejné čekárně, za důležité téměř nepovažují. A naopak jsem neviděl do té doby věci, které tam nejenom vidíte, vy se s nimi setkáváte. Lidé tam sedí v malé čekárně, sdílí se svými dny, jak jejich tělo reaguje na léčbu, co říkal pan doktor, sdílí se, co jim pomáhá zvládat jejich trable, sem tam se ozve smích, protože ani toto místo nemůže existovat bez určité formy, nám se může zdát černého humoru. A to místo je aspoň mě velmi zajímavé. Jednou jsem seděl v té čekárně, už byla skoro prázdná, čekal jsem na svého pacienta, kterého jsem zase měl odvést, a všiml jsem si, že mezi časopisy na stolku se objevila taková stará kniha s potrhanou vazbou. Já nejsem žádný velký čtenář, ale zaujal mě ten nepoměr těch luxusních časopisů a této poměrně potrhané knihy. Tak jsem ji vzal, netušil jsem, co to je za knihu, otevřel jsem ty její první stránky a ona se otevřela, byly tam ještě vložené nějaké papírky a já jsem zjistil, že je to Bible. Velmi používaná Bible. A když jsem ji takto otevřel, tam, kde byly vloženy určité takové poznámky rukou, velmi úhledně napsány, tak jsem tam jako první objevil ten text, který jste tady měli možnost poslouchat. Program celoživotního rozvoje v dobách dobrých i zlých. A ten člověk, který si tam ty poznámky psal na ty malé papírky, tak si tam tou rukou zapsal, ať se vaše srdce nechvěje. Věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě mého otce jsou mnohé příbytky, kdyby nebyly, řekl bych vám to. Nebo jdu připravit místo, odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě. Abyste byli tam, kde jsem já. A kam já jdu, víte, i cestu znáte. A Tomáš mu řekl, pane, nevíme, kam jdeš. Jak můžeme znát cestu? A Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k otci, než skrze mě. A jestliže znáte mne, poznáte i mého otce. Od nynějška ho znáte a viděli jste ho. 1000krát v životě jsem četl tento text. Možná jsem si ho četl jako teologii, nebo jsem si ho četl jako příběh, ale text čtený z otevřené Bible, z papírku napsaného vlastní rukou v čekárně radioterapie na onkologii,
najednou má trošku jiný význam. A protože tam máte dost času, tam opravdu pročekáte někdy celé hodiny, tak najednou máte čas si ten text přečíst jednou, dvakrát, pak jsem si pročetl i ty druhé papírky, věřím, že mi to pán odpustí, netuším, kdo je majitelem té knihy. A říkal jsem si, kdo je asi za těmi drobnými poznámkami. Jak ten člověk vypadá, jaký má život, co prožívá v této malé místnůstce, kam se vleze 6 lidí, zbytek musíme vždycky čekat na chodbě. Jak jinak vypadají tato slova čtená z kazatelny a jinak, jak jinak zní v malé čekárně na budoucnost. A když tam sedíte, tak samozřejmě sedíte mezi lidmi, běží tam nějaká konverzace, obdivují ty lidi, jakým způsobem dokážou snášet ten svůj příběh. A najednou se na mě obrátila jedna paní s otázkou, a kolik toho máte před sebou ještě vy? Vůbec jsem netušil, na co se ptá. Jako čeho, života, nebo práce, nebo do večera hodin. Pak mi to došlo, ona se mě ptá, kolik ještě ozařování mám před sebou. A já jsem tak jako říkal, no víte, tak jsem špitnul, já jsem tu jenom jako doprovod. A paní říká, aha, Ježíš, jak se nezlobte, jo, ještě se mi omlouvala. Úžasní lidé. A jeden z pacientů mi asi chtěl udělat radost, tak dodal s úsměvem, nebojte se, jednou tady taky skončíte. Jo, se slovy, nestrácejte naději, mladí muži, ve vysokém stáří. A v tu chvíli jsem se úplně orosil, protože já jsem říkal, pane Bože, já tady nikdy nechci být jako účastník příběhu. Já chci být jenom řidič, já chci být host, já se chci jenom dívat, já nechci být herec. Víte, co ten člověk mi řekl? No, drahí příteli, matematika jednoduchá, rozdělte si tu společnost na třetiny, vy se můžete zúčastnit tohoto příběhu, případně můžete na kardiologii, to je druhá třetina, případně si můžete vybrat ze spoustu dalších věcí a to je ta další třetina a nějaký drobný. A ten den jsem odcházel a přiznám se, že tady se mi to trošičku začalo nějak přerovnávat. A říkám, aha, já teď mám úžasnou přednost, já tam docházím pouze jako ten, kdo je hostem, kdo je tím, kdo někoho přiveze, kdo někoho posune nebo mu pomůže, to je všechno, co já tam mohu dělat. A pán Bůh mi klade otázku, říká, a jak seš na tom s tím příběhem života a toho, co vypráví Bible? Tam seš taky jenom host? Tam taky jenom sleduješ příběh? Totiž čtení Bible je velmi rozdílné v tom, jestli je to pro nás pouze jakýsi teologický text, naučná kniha, dědictví po rodičích, anebo jestli vstoupíme do těch textů a říkáme si, aha, tak to je vlastně o mně. To je můj příběh. To já se tam potkávám s tím Ježíšem, to já prožívám všechna ta napětí, všechno to zoufalství, které tam někdy z těch příběhů na vás přímo dýchne. A tak tady mám ještě jeden text z Matoušova evangelia ze 17. kapitoly od 14. do 20. verše. A chvilku předtím tam najdete zajímavý příběh, kdy se vlastně ti učedníci dostávají až na sám duchovní olymp pomalu. Už by neměli být v lepší duchovní kondici. O to je zvláštnější ten příběh, který pokračuje dál. Když přišli k zástupu, přistoupil k němu jeden člověk a padl před ním na kolena řka. Pane, smiluj se nad mým synem, neboť je náměsíčný a zle trpí. Jsem divák, který si čte nějaký jiný příběh někoho jiného? A nebo jsem člověk, který dokáže vstoupit do toho příběhu a vůbec pochopit, co to je slovo zle trpí? Ti lidé tam v tom podzemí jsou všichni hezky oblečení, všichni docela dobře vypadají. Mnozí z nich mají krásnou tmavší barvu kůže, jako kdyby se vrátili z dovolené po opálení, ale věřte tomu, že to není opálení z dovolené. A já jsem si uvědomil, že vlastně v mém životě často definují problém, nějaký jako velký problém, to, že se mi třeba polámalo auto. Jejky to mankoteno, to je ale problém. Nebo mi kape vodovodní baterie, hrůzoty, ucpaný odpad. Nebo se na mě někdo škaredě podíval a řekl mi, ale ty nejsi ten nejlepší na světě.
Vlastně nebeský, nebetyčný problém. Tady to prostředí mě naučilo si trošku přepočítávat svůj svět najednou. A když čtete v Písmu svatém, že někdo přichází a padá na kolena a říká, on, můj syn, zle trpí, tak to slovo zle znamená zle, že trpí znamená trpí, a když je tam vazba, je to můj syn, tak to něco říká o tom otci a tomu otci jdou stranou společenské konvence. Mu je jedno, že to je nějaký tesař, kdo ví kdo, jak ho nazývají. A ten otec padá před ním na kolena, může se společensky znemožnit, to tehdy bylo možné, když jste před Kristem padli na kolena. A ten člověk si v duši říká, můj syn trpí, já bych třeba na zem padl nejenom na kolena. A říká, pane, prosím tě, pomoz mi. A pak tam dodává zvláštní větu, přivedl jsem ho k tým učedníkům, ke tvým učedníkům, pane, ale nemohli ho uzdravit. A Ježíš říká takovou jakoby vsuvku, jako by tam najednou něco nepatřilo, říká, ach, pokolení nevěřící a zvrácené, jak dlouho ještě budu s vámi, jak dlouho vás mám snášet, přiveďte ho ke mně. Můžete si ten text ještě přečíst v klidu doma a trošku si s ním a dejte to do uvozovek hrát. Malinko si tam podtrhat věci a říci, o kom se v tu chvíli mluví, ke komu ten Ježíš mluví a poměrně velmi tvrdě. K tomu muži na zemi, který přivedl syna, jemu říká, že je pokolení nevěřící a zvrácené, kdy ten muž samou vírou je až sražen k zemi. Ale pojďme dál. Ježíš pohrozil a démon, který v tom dítěti byl, od něho vyšel a od té hodiny byl chlapec uzdraven. Tečka. Tak končí příběh. Ale on ještě pokračuje. V soukromí potom k Ježíšovi přistoupili učedníci a řekli, proč jsme ho nemohli vyhnat my? A on jim řekl, pro vaši malověrnost, amen pravím vám, budete-li mít víru jako zrno hořčice a řeknete této hoře, přejdi o tu tam a přejde, nic vám nebude nemožné. Tada, hurá, máme návod. Totiž moje jednoduchoučká hlavička s těmi několika mozkovými pozemskými buňkami čte pomalu všechno v Písmu svatém jako návod. Ono vlastně, to je manuál k životu. Takže co já jsem objevil? Proč jsme ho nemohli vyhnat? Měli jste málo víry. Aha. A když to nefunguje, stačí změnit postup. Máme málo víry, taky někde nakoupíme 2-3 kila, tím pádem splníme nějaký Ježíšův limit, ono to udělá v automatu cink a všechno se bude plnit. Ono to tam totiž je takto napsáno. Nic vám nebude nemožné, když budete mít víru, a mě to vždycky připadlo jako ten poměrový ukazatel. Když dosáhnete tohoto, no tak dosáhnete všeho, co budete chtít. Ale moje otázka je, jestli v tom textu není více otázek, jak odpovědí. Ježíš si povzdechl, je tam napsáno. Povzdechl si nad pokolením nevěřícím a zvráceným. Přiznám se, tady pokorně i před svým učitelem Nového zákona, že já čtu Bibli takzvaně letem světem. To nejlépe každé třetí slovo. Jo? Jenom abych splnil nějaký plán. Přečetl jsem Písmo svaté. Haleluja. A číst tam všechno je pro mě příliš obtěžující. Protože co kdybych tam něco objevil o sobě. A najednou po letech čtení tohoto příběhu já tady objevím, že Ježíš mi řekne přímo do očí, že patřím do pokolení, jak je tam napsáno, tady je napsáno, že to pokolení je bez víry a zvrácené. No tak to nevěřící, to ještě ustojím, ale vzal jsem si slovník a našel jsem si, co je to slovo zvrácené. Ne, že bych mu nerozuměl v češtině, ale trošku mě šokovalo, že jsem tam nic o tom nějakém aspoň trošku hezkém výkladu nenašel. Kam, co ten Ježíš mi chce říct, když o mě říká, že jsem pokolení zvrácené bez víry, protože nejsem schopen pohnout v životě často téměř ničím. Zvrácené, něco úplně naopak. Něco, co je prostě totálně špatně. To není, že tomu chybí jedno zrníčko víry. To je úplně špatně.
Víra není zboží na kila. A problém není popsaný v tom základním nějakém systému uvažování málo nebo moc víry. Znáte krásnou modlitbu, já ji často slyšívám. Pane, přispoř nám čeho? Víry. Jo? A pán mu říká, je, pardon, já jsem zapomněl rozeslat balíčky víry na týden, tak to onem zabalí, šupne to do potrubní nebeské pošty, šup a už se to tady objeví. 0,2 bude stačit deka víry na týden, jo, když se tak nebesky rozváží. Prosím vás, já si z toho teď nedělám legraci. Já to myslím ku podivu velmi vážně. Jestli je to o tom, co nám z nebes pošlou nebo nepošlou, pak mi z toho vychází mým jednoduchým systémem uvažování. Nedaří se v mém životě něco? Jo, přátelé, tak to, pardon, to není můj problém. Chyba je na nebesích. Co neposlali? Balíček s vírou. Ale mě tady Ježíš si povzdechl ne nad nějakým pokolením tehdy, ale nade mnou a říká, máš, chlapče, problém. Ty totiž jsi nevěřící a ještě zvrácený. A znovu říkám, nevěřící ještě jako takovou zkousnu, ale zvrácený. Není to příliš, nedovoluje si ten pán Bůh moc? A tak jsem se znovu pokusil podívat, co všechno ta slova, když hledáte v Biblii, stačí vám k tomu konkordance, papírová, elektronická, není důležité. A je nesmírně zvláštní, že ten text se vždycky používá v jakémsi podobném významu. Máte tu hlavu nějakou otočenou. Prosím vás, jenom pro ty, které to baví, definice, jak můžete definovat hřích, co to je? Přestoupení zákona. A ještě tam jedna zajímavá definice. Sejítí z cesty, jakési pominutí se cílem. A najednou zjistíte, že to slovo zvrácené není tak podivné. Ono vlastně říká, že jsme nějak naopak. A myslím si, že přesto to, že to slovo je velmi silně, tak, nebo silné, tak je velmi důležité. A jak to změnit? Já jsem si tady napsal sám pro sebe otázku, jak převrátit převrácenost srdce. Já se občas jako dědeček ocitnu s dětmi na houpačce. Víte, co to je houpačka? Když máte dvě děti, nebo si tam nějaký půjčíte, když máte jedno, tam vám je rádi svěří, když budou mít chvilku pokoj, tak na té běžné houpačce potřebujete dvě děti. Jakou musí mít váhu zhruba? Podobnou. Jo? Pak to tak vybalancujete a oni se odkopávají a houpají se. Když dítě nemáte, tak si tam sednu já. Nesmím samozřejmě dosednout, protože to dítě by se ocitlo ve vesmíru s mojí váhou. A tak opatrně ho stiskávám k zemi a dítě má pocit, že se houpe s dědečkem. No a já jsem si vzpomněl na dávný příběh, kdy přišel můj tatínek a on používal takové přesné laboratorní váhy, byly tam dvě misky, bylo to v takové skleněné krabici, aby tam nebyl vliv žádný jiný. Tam vždycky on položil ty věci, které vážil, vybalancoval, tam mě to ohromně zajímalo. Já jsem říkal, tatínku, jak je to přesné, ty váhy. A on mi to předvedl. Na každou tu misku váh něco položil, až se ta světel, tam byl takový světelný ukazatel, ocitl na nule. A potom si prohrábl vlasy, na rozdíl ode mě měl krásné černé vlasy, a několik těch vlasů položil na tu misku. A vážení, několik vlasů vychýlilo ty přesné laboratorní váhy. Mně ten příběh zůstal v hlavě. A po letech se mi v jedné malé čekárně v nemocnici propojil v těch několika buňkách. A pokud se nejsem srozumitelný, omlouvám se, verše písma, které jsem vám četl, úplně stačí k uvažování. A najednou jsem si uvědomil, že možná Ježíš v tom svém proslovu o víře, kdy vám stačí malinké zrníčko víry, není o metrice. Není o tom, kolik kilogramů víry vám ten pán Bůh nadělil. Ale že to je o jednom jediném vlasu, který položíte na misku váh. A on vám ty váhy úplně zvrátí. Použiju to slovo, abych se k němu dostal. Možná složitou cestou. Stačilo několik vlasů a všechno najednou bylo jinak. Najednou ta miska šla dolů. Ti lidé, tam jsem si všiml, že zápasí často o malinké zrníčko víry.
Možná o vlásek, který převáží jakousi skepsi, jakousi beznaději. A vy se chopíte možná dobrého výsledku. Přišel lékař a říká tam jedné paní, je to super, je to téměř zázrak, máte dneska vynikající výsledky. A ta žena se rozzářila. A já jsem si říkal, aha, tak o tom to je. Víra to není sportovní událost. Víra to není výkon, kolik toho vzepřete v duchovním slova smyslu. Víra je možná vlásek, který dopadne na tu vaši úplně rozhašený životní systém a on se najednou pohne tím správným směrem. Jedna žena přišla k Ježíši Kristu, víte, jak nazval její víru, tam ji nazval velikou. A víte, co ta žena jenom udělala? Ona si v hlavě udělala konstrukci a říká, já na to svého spasitele nebudu ani mluvit, protože určitě bude stačit, když já se dotknu jeho roucha a musí to fungovat. Ježíš tam mezi mnoha lidmi se najednou otáčí na tu ženu a říká, nikdo se mě dotknul. To je v tlačenici velmi odvážné tvrzení. Všimli jste si, jakou váhu má víra člověka? Stačí vám mikro, pikogram, stanovte si to, jak chcete. Protože i to Ježíši stačí, aby to cítil. Aby vstoupil do vašeho života. On ho nikdy nezmění. Promiňte mi, jestli jste slyšeli slovo nikdy. On ho někdy nezmění. Protože to na tomto světě někdy úplně změnit všechno nelze. Ale věřte tomu, že ten Ježíš vás nikdy neopouští. A že nikdy stačí to maličko, a ten váš život se alespoň na chvilku rozzáří. Protože to je, oč tomu Ježíši celou jeho pozemskou službu kráčelo. Ježíš nechtěl na pozadí svého zázraku naučit své učedníky hrdinství kvantitativní víry. Možná chtěl na té podivné velikosti zrnka hořčice ukázat, jak málo stačí k tomu, aby se moje osobní převrácenost najednou posunula do prostoru vlády Ježíše Krista. Naše životní zápasy často rozhodují několik mikrogramů víry, chcete-li, které mění naše životy. Kolik víry potřebujete k tomu, abyste často unavení životem a bez naděje v příští dny četli Ježíšovu modlitbu a pokusili se jí alespoň uvěřit. Naše životy se neliší v tom, kde se nacházíme. Jestli máme svoji diagnózu a drtí nás toto, nebo máme finanční problémy, nebo žijeme šťastný život, kde se nám všechno daří. Slyšel jsem větu, že šťastný život někdy dokáže lidi zničit víc než nějaké problémy. Víra není duchovní sportovní výkon. Víra je často unavené máchnutí rukou z posledních sil do prázdna. A v tom prázdnu najednou narazíte na Boha plného milosti. Za těch několik týdnů v malé čekárně mě naučili ti lidé vidět svět možná trošičku jinak. Naučil jsem se obdivovat unavené lékaře, trpělivý nemocniční personál, pacienty, kteří to nevzdávají, ale i ty, kteří to možná už vzdávají přes hromadnou bolest, ale věří v ty dny budoucí. Mimo jiné jsem si všiml, jak velký rozdíl je ve čtení Bible z pozice diváka a ve čtení Písma svatého z pozice člověka, hledající alespoň malé zrníčko víry. Možná často menší než ono biblické zrnko hořčice. Tak si dovolím vám ten text přečíst ještě jednou. Domnívám se, že chvilku na to ještě máme. A zkuste tomu textu naslouchat ještě jednou. Možná s tím viděním toho textu na tom drobném papírku z Bible, která nevím, komu patřila. Ať se vaše srdce nechvěje úzkostí. Věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě mého otce jsou mnohé příbytky. Kdyby nebyly, řekl bych vám to. Neboť vám jdu připravit místo. A odejdu-li a připravím vám místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, aby i vy jste byli tam, kde jsem já. A kam jdu já, cestu znáte. Tomáš mu řekl, pane, nevíme, kam jdeš. Jak můžeme znát cestu?
A Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Jestliže mě znáte, poznáte i mého Otce. Od nynějška ho znáte a viděli jste ho. Ježíš ve svém evangeliu vypráví lidem o tom, co všechno pro nás dělají nebesa 27 hodin denně, 8 dnů v týdnu. Pokud vám čísla nepřipadají správná, přepočítejte si to, jak chcete. Já jsem došel k těmto číslům. A na závěr vám přečtu velmi známé a stále aktuální evangelium. A nevadí, že většinu z těchto věcí neumíme úplně pochopit. Náš zápas se často vede o naši mikrovíru, která má ovšem sílu převracet celý svět k lepšímu. A tak to evangelium, které je nesmírně staré, ale stále platné. Hospodin ti žehná a chrání tě. Hospodin rozjasňuje nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Hospodin obrací k tobě svou tvář a obdařuje tě pokojem. Amen. Dobrý, jo? Jo. Tak já bych rád přispěl písničkou. Tentokrát není moje vlastní, je to chvála. A došel jsem k tomu, že všechny ty písničky, které jsem tady kdy zpíval, tak jsou jako hrozně smutný. Tak jsem si řekl, že dneska tu smutnou si říkám, že jestli příště budu mít zase příležitost, tak bych rád hrál něco veselějšího. Každopádně písnička se jmenuje Chci jít za tebou. Hledám tvůj tvář, pane můj. Hledám tvůj tvář každý den. V tobě touží duše má. Očekávám slovo tvé. Hledám tvoji tvář, pane můj. Hledám tvoji tvář každý den. Po tobě touží duše má. Očekávám slovo tvé. Chci jít za tebou, Ježíši, cestou tvou. Chci jít za tebou, Ježíši. Chci jít za tebou, Ježíši, cestou tvou. Chci jít za tebou, Ježíši.
hledám tvoji tvář, pane můj. Hledám tvoji tvář každý den. Po tobě touží duše má. Očekávám slovo tvé. Chci jít za tebou, Ježíši, cestou tvou. Chci jít za tebou, Ježíši. Chci jít za tebou, Ježíši, cestou tvou. Chci jít za tebou, Ježíši. Za tebou, pane můj, chci jít každý den. Za tebou, pane můj, chci jít. Za tebou, pane můj, chci jít každý den. Za tebou, pane můj, chci jít. Hledám tvůj tvář, pane můj. Hledám tvůj tvář každý den. Po tobě touží duše má. Očekávám slovo tvé. Naše bohoslužba je v samém závěru. Já bych chtěl poděkovat za zvěst, kterou jsme mohli slyšet, a také bych chtěl poděkovat všem, kteří se na dnešní bohoslužbě podíleli svou aktivní účastí. Je to mnoho lidí, kdybych to měl všechno vyjmenovat, budeme tady dlouho, ale děkuju Pánu Bohu, že nás inspiruje ke službě. Závěr naší bohoslužby bude patřit dvěma písním. Bude to píseň společná ve 149. Sti srdce mé. Druhá píseň bude v sedě, píseň 284. Kéž nás vede. Budeme se také sdílet na společné modlitbě a pak na závěr ve svých tichých soukromých modlitbách. Chtěl bych vám také říct nějaké přání. A dnes ráno, když jsem poslouchal určitý pořad, tak těch námětů tam bylo velmi mnoho, tak já vyberu jenom jeden. Často se nám stává, že vidíme, jak někdo něco dělá a úplně se nám to nezamlouvá a tak jdeme a teďka to začneme kritizovat. A tím samozřejmě vzbudíme obranou reakci, ten druhý se vymezí a není to dobré a my nedosáhneme toho, co jsme chtěli a ten dotyčný se nikam neposune. A jedna paní učitelka tam vyprávěla svoji zkušenost, že vlastně používá hodně obrazy a že se jí osvědčilo to, když někam přijde, tak řekne takový příběh, jako sedíš si na svém místě a kocháš se tou svojí krásnou zahradou a tím výhledem. Ale kdybych tě mohl doprovodit, tak za lesem je ještě krásnější zahrada a ještě krásnější stromy. A možná by ti ten nový pohled na tu krásu, kterou teď nevidíš, otevřel oči a dal ti prožít něco nového. Tak možná ta pozitivní motivace může udělat hodně i v našich životech. Tak se snažme být takový a hledat ty krásné zahrady a nádherné stromy, které třeba v současné situaci nevidíme. Ať vás Pán Bůh provází a pojďme společně zpívat a modlit se.
Náš vzácný nebeský Otče, skláníme se s úctou a s pokorou před tebou a chceme ti poděkovat, že s námi jsi, že nás provázíš našimi životy, že nikoho z lidí neopouštíš ani v dobách dobrých, ale ani v dobách zlých. Chceme ti poděkovat za to, že při nás stojíš a vždycky budeš stát, kdy nám bude chybět možná kousek, ale zrovna ten potřebný kousek víry, a chceme ti poděkovat za to, že jsi ochoten nám ho vždy dát zcela zadarmo, tak jak nakonec dělá všechno. Buď si s tímto shromážděním, buď si prosím s lidmi, kteří museli zůstat doma, buď si s lidmi, kteří prožívají složité části svého života. A ještě jednou ti vzdáváme čest a chválu za všechno. Amen.